once a day that I would pray for you. I'd go. Ahoj, krásnou sobotu přeju. Já začínám vlog v autě, protože jedu na nákup a pak jsem si říkala, že jsem si jako každý víkend natočíme náš víkend. Naši sobotu, neděli a tak. Úplně v plánu dneska nemáme nějak nic, tak uvidíme. Takže to bude takový spíš běžný víkend doma. Možná nějaká procházka, ale zvedá se hodně vítr, takže nevím ani, jestli to procházka. Tak uvidíme. 20 vteřin to trvalo. Zaúkolovaná celá rodina. Lalita nám tady kraje česnek. Já už tady smažím cibulu. A já mi dneska špagety. Dvěma rukama. No, Minko! Zaber! A proč jim tam dáváš tady toho česneku? Zaber! Ježiš, Minko! Zaber! Ty se nezdáš! Pořádně! Tak mi dneska ty špagety, jak jsem řekla, tady to moc nevypadalo hodně, ale je to dobré. A jdeme papat? Ne. Tak dobrou chuť, Minka sýr, Minka jde na sýru. Teďka tady na pivu. Ne. Malí to do sebe, co? Dobrou chuť! Tady jsem to video musela dát pod hudbu, protože prostě autorské práva. Hrála tam Wednesday a ve videu vlastně nám říkám, že už na tom frčí i Salminka ve velkém. Pořád Wednesday. Tančíme od rana do večera, den o denně. Jako myš. Ty brďo, super! Super, super. A ty Lali, ukáž, pojď. Pojď, ukáž ty, jako myš. V tom zaostáváš. No, to ne. No, ať se tady nepřerazíte. A Baroš, ty tež umíš, že? Ty brďo, krásné. Ukaž. Perfektní, super. Tady mají matraci. To už nedělej, Lali. Ježišmarja, to ti spíčil. Lali, to už nedělej, ale Lali, vyklízím ložnici a tak, pořádně odprach od všeho a pošu. Ale Lali, když tady nikdo nebude, tak to nedělej, jo, taky věci. No tak to nedělej. No a pak holky klasika večeře, navečeřili se, no a pak se holky napili, protože jsem našla starý zásobník vody, který jsem musela vytáhnout, sám jako strašně nadchl, tak se teď jenom prolívají a pak si umyli zuby a šli spát. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. I don't wanna wake up. Krásnou neděli přejeme. Je neděle, venku sněží, venku se rozesněžilo. No a my jdeme snídat, když ten sníh, no, napadlo to tam, pokrylo to. Pokrylo to zahradu trochu. Tak a my jdeme snídat, já tady chystám teď ještě vajíčka, parky už mám udělané a půjdeme papat. Tak a my už snídáme a já už se těším na kavičku. Dobrou chuť. Tak a přeji. No zase žloutek nechce, že? A ti ho dám, dej. Tak trošku té nedělní reality tady. No, to je hrůza. A dle. Kouzlo, 3, 2. Tak, a hotovo. Konečně. Konečně máme hotové. Teď se chystáme. Ke komu na oběd? K bábí, že? No, tak jí to vymaluj. Vymaluj ten obrázek. No, ukáž, to si kreslila ty. Vymaluj to. A já ti to ukážu. Vymaluj to a půjdeme. Nespěchej, v klidečku, ale ukáž ty. No, to je krásné, barevné. To je fakt unikorn. To jste dostali od policajtu, že ve školce? No, Lalína měla ve školce policajty. Teďka nevím, který den to bylo, no nevadí. Sobota to určitě nebyla. A oni ji točili normálně do televize, už byla na Polaru. A ještě mluvila do mikrofonu od CNN Prima. Tak jsem zvědavá, kde ta naše hvězda tam bude. Tady dám kousek té reportáže, jak tam odpovídá. A pak až to bude na CNN, tak se nám taky. Prevence je pro ostravské strážníky velmi důležitou součástí každodenní práce. Co ses dozvěděla? Jaké mají policii číslo? Takže, super, že Lali? Co máš dělat v případě, že tě napadne pes? No?
No ukaž mi to. Co máš dělat rychle? Rychle, kdyby se po tobě rozletěl. Jakože jdu. No? Utíkat rychleji jak pes. Utíkat rychleji jak pes. Tačka, s nohonem. Co máš tyhle dělat v případě, že tě napadnu? Řekni teď, jo, kdy. 3, 2, 1. Takhle se schovat do klubička. A proč takhle do klubička? Protože tam máš kosti, ale... A neprokousl ti nikde tepnu, no. Na to asi ne, to by tě kousil do lítka, aby si ti tam zahryzl. Nebo do nohy, no. Ale taky jsem slyšela, že prý se má člověk nechat kousnout do ruky a praskat ho po čumaku hodně silou. Že to je prý nejbolestivější místo u toho psa. Ale já nevím, no, já, mě naštěstí díky bohu nikdo to nenapadl. No a co by si dělal, kdyby v případě přijelo třeba tady auto před náš barák, ty by si byla venku a byly by tam třeba plno plíšačku takových hezkých a plno sladkostí, co máš ráda a tak. A řekli by ti, pojď si něco vybrat. Neexistovalo. No a řekli by ti, pojď si něco vybrat, pojď. No. No a co bys dělala teda, co bys měla dělat? Utíkala. A v případě třeba, že by si šla na pískoviště. Tak tam, jestli jsem viděla jako injekci a byla tam plno bakterie, tak na ní nikdo šáhat. Mm-hmm, ale musíme zavolat. 156? Jo, aha. Tak to nevím ani, já jsem 150. No a teďka ty čísla. Hasiči, jaké mají číslo, víš? Hasiči, 150. To je 150. Policajti? Ne, tak jako v pořadě. Tak to je v pořadě, policajti jaké mají. No není to vlastně v pořadě. To si musíš pamatovat, prostě kdyby si to 100%. A sanitka, teď sanitka. 1, 5, 5. Uh-huh. A víš, proč je na 5, 5? Proč se to říká, to, jak jsme to říkali? Pětka je jako vozíček, nula je jako? Rybník. A osmička jako? Pouta. A na všechny by si volala jak? Jaké číslo, kdyby si nevěděl, kdyby si nemohla vzpomenout? 1, 2, 2? Ne, jinak. 2, 1. Ne. 1, 2, 2? Ne. 1, 1, 2. Jo, 112. Jo, tak teďka mě volá. Super poučení. Co chce teďka? On nesnáší, on ví, že já nesnáším lekání, že se leknu všeho jít, že to nachystáme, no. Já jsem tady za dveřma, jak jsem slyšel Minku, že jde, tak jsem mu utíkal rychle pryč a Minka zavrnul, co je tačko? Belo, Belinko, Belo, babičko, štara babi. Belo. Belo. Taky utíkají, utíkají. Babeka, my jsme u babi a u babi jsme tady strašně líbí takový ten koutek, takový ten jarní, podzimní, spíš podzimní kouteček, že? V ložnici. K červenice. Tak to babi bylo? A ty můžeš pověsit srdce dielko. Kde? Jak to víš, kde? Kde bíla? To nevím, kde to bylo. To bývá. To nevím, kde to bylo. Daneku, nemůžu šát před to bíkem. Daneku. I Danka se bojíš? Danka se snad nebojí, že? Dobrý, to je výborný, nejlepší. Tak to děda leží. Kluk. Chutná, Minko? Od babi? Chtěl bys jít ještě do OZ kvizu? Školackého? A ten kvíz sledujeme. Tak co, taťko, jak se ti to udaří? Co? Už jsem pojídla. Vydělala. Vydělala, no, už to tu dám, už to tu dám. První pes, kterého se vám asi nebojí. No, to chce dokumentaci. Tačku, dáme mě, já beru. Taťka se nebojí, Dana. Tak, ne, ale já už to nebudu uklízet, teď už tady uklízím po vás pět seso. Ne, to podívej se, má tu krabici. Dane! Danek! Danek, ahoj!
Darka! Víš, jak jsem volala prvního, pojmenovala Darka? Ezra. Ezra. Ezrino. Ezra. Jak to víš? Co víš? Ezra, nevím, možná si to pamatuje, jsem tak říkat celkem dlouho. Ezra. Ezra. Tak když jsi vepří toho, lidi, tak to pokoješí. Mámka jí má v ruce. Ale počíná. No ale posrala. Tak a zkoušíme tady s mamkou. Holky divadlo. Jsme si našli jeden short. Ne, tak mám takovou půjde a my ne. Míko, nespadneš. Co je myš? No. Druhou. To je racimo. Kde zvedej tady? Tu? Tuhle? Au. Zapři se. Počkej. No, nahoru. A drž. Máš? No. No. To. Víš, že ne? A do toho. Nahoru a zapři se. No vidíš to? No i paráda, už jsi byli skoro nahoře. Další pokus. Tak, nahoru. Máš. Máme tady gymnastické představení. Opatrně. Ty jsi gymnastka, ukaž, jaká jsi gymnastka. Ty brďo. To je druhá gymnastka. Přemet. Super. Tak. Já nechápu, že někdo může prostě posadit před tu kameru a mluvit a jet. Třeba, já nevím, půl hodiny v kuse. Já tady mám problém 5 minut natočit. No a chtěla jsem hlavně říct, vlog máme teda hotový tady z víkendu, asi to bude i pátek, nevím ještě, jak to se stříhám. Prostě jak jsem točila ty videa, teď se přiznám, úplně není co točit. Je taková okurková sezóna u nás doma, nikdy úplně nějak nechodíme. Nic to, takže jsme více doma, to počasí takové navenek, takže úplně dvakrát není, že jsme třeba venku, a nevím, hodinu a půl a pak stejně jdeme domů. Byli jsme vlastně na bazéně ze Salmínku, kdy to bylo ve středu, no hned dostala rýmu po bazéně, takže teď zase, jestli mi vybí mobil, takže teď zase na žádný bazén nějakou chvilku nepůjdeme. Do toho Lali dostala rýmu, je prý doporučený nechat doma, ale mi zase nevštěpane ta rýma tak hrozná, aby byla doma, takže uvidíme. Jak to teď bude v novém týdnu ve školce, jestli půjde, nepůjde. Takže uvidíme. A s tím točením, jak říkám, není úplně co točit a nechci úplně člověk, který ví třeba tady u toho vlogu 15-20 minut a říká si, že to je šílená nuda, že to je hrozné a tak. Takže nebojte, na jaře bude líp, na jaře prostě se budou sejít kytičky, uklízet zahrada, okopávat skleník a takové to, a i ty jarní uklidy s holkama na kolo. Do toho ten Marcel pojede do ciziny pracovat, takže tady s ním budu 4 týdny sama, což je pro mě teď úplně šílená výzva. Tak bych s ním nechtěla furt sedět doma, ale nějak aktivněji, přece jenom i ty víkend, přes ten týden jsem zvykla být jakoby sama, než on se nepřijde z práce a tak jako i 4 po pate, takže je to takové uspěchané přes ten týden, ale o tom víkendu jsme zvykli být pořád spolu, teď ani o tom víkendu nebudeme spolu, takže to bude zase o něco jiné, takže bych chtěla mít takovéto vlogy, se přiznám, nevím teď, jak budou vycházet, budou nějak vycházet, uvidíme, ale na jaře bude líp, tak bych to zase chtěla třeba pondělí, pátek, nebo třeba pondělí, středa, pátek a tak různě. Jinak moc děkuji za 1000 odběratelů, už mi tam naskočila 1000, to mi udělalo strašnou radost. No, že vidím, že se vlastně na nás někdo dívá, někdo nás pozoruje.
Tak ještě jenom se budu opakovat, že říkám, že doufám, že se vám naše vlogy líbí, za což jsme moc vděční, a kdyby vás cokoliv napadlo, nebo tak, píšte dolů do komentářů. Já jsem úplně šťastná za každou zpětnou vazbu, která je. Když mi někdo něco napíše dolů, nebo tak, to je úplně takové, že vidím, že spolu můžu komunikovat. Tak i kdyby třeba jenom palec, nebo buď tak, nebo tak, to už je na vás. Ale jakákoliv zpětná vazba je prostě úplně skvělá. No nic, nebudu zdržovat. Tak se mějte a zase u dalšího videa. Ahoj! Oh, here you are, face to face in this trashy bar.